Přistoupíme k projednávání bodu číslo 2, kterým je rozpočtové opatření města Tišnova číslo 2/2016 a já poprosím paní vedoucí inženýrku Juzovou, aby se ujala slova. Rozpočtovým opatřením města Tišnova číslo 2 se navyšuje schválený rozpočet města o příspěvek úřadu práce na výkon pěstounské péče ve výši 976 000 Kč. Dále příspěvek úřadu práce na vytvoření pracovních příležitostí v rámci veřejně prospěšných prací, a to za prosinec 2015 a leden 2016 ve výši 251 400 Kč a dotaci z Ministerstva práce sociálních věcí pro základní školu Smiškova na projekt poskytování bezplatné stravy dětem ohroženým chudobou ve výši 15 700 Kč. Tyto dotace po zapojení do příjmu navyšují i výdaje v příslušných paragrafech, a to v paragrafu 43-39. Zde se budou účtovat výdaje na výkon pěstounské péče, jedná se převážně o služby, ve výši 726 000 Kč. V paragrafu 61-71 ve výši 255 000 Kč se budou účtovat mzdové náklady, včetně odvodu na výkon pěstounské péče. Dotace na veřejně prospěšné práce se účtuje na paragraf 36-39 ve výdajích ve výši 251 400 Kč a pro základní školu Smiškova na paragraf 31-13. Mimo tyto příjmy a výdaje jsou zahrnuty v tomto rozpočtovém opatření i výdaje na územní studii v lokalitě Hony za Kukvírnou ve výši 217 000 Kč a na úpravu územních plánů ve výši 87 700 Kč, je to v paragrafu 36-35. Tyto výdaje byly zahrnuty v rozpočtu loňského roku, práce nebyly řádně dokončeny ke konci roku, takže peníze nebyly utraceny a budou propláceny v letošním roce. Dále mimo tohoto mimořádného výdaje se navyšuje paragraf 22.12. Jsou to výdaje na sanaci havarijního sesuvu komunikace v ulici Podkvětnici ve výši 1 800 000 Kč. Jedná se o mimořádnou investiční akci a koncem roku jsme obdrželi od Jihomoravského kraje dotaci ve výši 1 000 000 Kč. Peníze opět nebyly utraceny a převádějí se do letošního roku a vlastně zůstaly v přebytku hospodaření a pro pokrytí těchto výdajů se použije financování ve výši 2 104 700 Kč. Po schválení tohoto rozpočtového opatření bude rozpočet po změnách činit 210 840 300 Kč. Tak děkuji za uvedení materiálu rozpočtového opatření. Otevřu tomuto bodu rozpravu členů zastupitelstva. Jsou nějaké dotazy? Nevidím žádný zájem. Zeptám se tedy veřejnosti. Jsou nějaké dotazy k tomuto materiálu? Také nevidím. Přistoupíme tedy k hlasování. Návrh usnesení zní: zastupitelstvo města Tišnova schvaluje rozpočtové opatření města Tišnova číslo 2/2016. Kdo je pro, nechť zmáčkne tlačítko a zvedne ruku. Vidím všechny ruce. Formálně je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, čili konstatuji, že usnesení bylo schváleno 13 přítomnými hlasy. Takže děkuji.